čau, vítejte u nového videa, dneska jsme to s Tomáškem. A dneska lidi hrajeme Roblox, to už jste si všimli. A dneska lidi budeme dělat seroš o mě a o Tomáškovi, bude vás to bavit a můžeme jít na to. Tak kámo, jsme už konečně ve škole, že? Jo, tady učebnice, zavřu. No to vlodí. Tak jdeme na matiku. Já jdu sem. Teď. Tak už jdu ze záchodu. Tak. Teď. Tak. Tomáš Kotlár. Tak ukáž mi. Tak fajn, děkuju. Na to kouknout. Tak. Koukneme se. A máš to správně. Tak. Máš pravdu. Můžeš si jít sednout. Sedni si. Nemusí to tam psát, nemusíte tam psát. Cestávka. Jo, konečně cestávka, jdeme. Co tu děláš? Co to máš? Čekej, co to tady je? Co to je? Ty jsi to ode mě psal? Ty jsi to ode mě opisoval? Určitě jo. Tak to kecu. Ano, co je, Domčo? Paní učitelko, Tomáš opisoval ode mě. Cože? Ale může, takže máš 5. Jo, máš to, haha. Ani neukázal důklady. Ukázal.